Co mají společného démoni, geniální děti a manga? Tak to se dozvíte v následujících minutách. S dnešním tématem mi přišla pomoct Kačka Kohoutková, kterou od teďka budete vídat i v dalších manga videích a taky na Facebooku Krev Manga. Kačko, jak ty ses k manze dostala? Už když jsem byla malá, tak jsem koukala na anime, ale přímo k manze jsem se dostala skrz sledování různých fanartů na internetu, na mé oblíbené knižní série a zaujalo mě to, jak to bylo krásně nakreslený a díky tomu jsem se dostala k manze. A jakým sériím nebo samostatným komiksům se budeš věnovat třeba v příštím videu? Například hororové manze Zvrácená anebo light novelám. Super, to zní skvěle. A my se teď vrhneme na další téma, ale napřed reklama. Chci říct aktuality. Šezem 2 Hněv bohů nabírá hodně zajímavé obsazení. Kromě navrátivšího se Zachary Levyho se můžeme těšit i na Helen Mirren či Lucy Liu. Premiéra je naplánovaná na rok 2023. Do té doby se snad toho prokletého viru zbavíme, ne? Na jaké manga pecky se můžete těšit následující měsíce? To vám řekne Toren v novém videu a že se jedná o slušnou nálož. V dnešním tématu jsme se rozhodli podívat na dvě skvělé manga série, které spojuje víc, než by se na první pohled mohlo zdát. Je to Death Note, Zápisník smrti a Zaslíbená země nezemě. Obě mangy jsou, zjednodušeně řečeno, o lovu. V Zápisníku smrti se geniální detektiv L snaží usvědčit vraha, který pomocí démonského deníku může zabít kohokoliv, bez toho, aby se s ním třeba jen setkal. V Zaslíbené zemi nezemi zase skupina dětí zkouší utéct ze sirotčince, který je ve skutečnosti farmou a oni chovnou zvěří. Příběh Zápisníku smrti začíná ve chvíli, kdy se znuděný bůh smrti Ryuk rozhodne opatřit si trochu zábavy a ztratit svůj zápisník ve prospěch smrtelníka. Tím smrtelníkem je geniální chlapec Light. Light se zápisníku chopí jako příležitosti pro samozvanou spravedlnost a začne likvidovat ty, kteří si to podle něj zaslouží. Ze začátku tedy hlavně zločince. Zoufalá policie přivolá na pomoc detektiva L. Rozpoutá se tak boj dvou geniálních myslí a vrchovatá porce zábavy pro výše zmíněného jablka milujícího boha smrti. Zaslíbená země nezemě naopak začíná idylicky. Máme tu sirotčinec kdesi uprostřed lesů, v něm jednu vychovatelku a děti, které jí zbožňují téměř jako matku. Jenže všechno se ukáže jako klam. Děti jsou ve skutečnosti vychovávány, co by budoucí pochoutky pro opravdu děsivé démony. Nezbývá tedy, než utéct. A prvním krokem bude přechytračit dobře nastavený systém, který je vychoval. Obě mangy dokáží čtenáře držet v napětí a není nouze o dějové zvraty i napínavé pasáže. Jenže zatímco Zápisník smrti dohrává dobře nastavenou šachovou partii, tak Zaslíbená země nezemě často mění prostředí i princip oné hry. Chvílemi dokonce připomíná třeba takové Hunger Games. Obojí jsou ovšem série, které si snadno a poměrně rychle vydobily postavení kultovní záležitosti. Zápisník smrti se dokonce dočkal několika filmových adaptací. Zaslíbená země nezemě na svoji filmovou premiéru právě čeká. Rozhodovat se o tom, kterou z těchto sérií doporučit víc, rozhodně není snadný úkol. Proto uděláme to nejlepší. Necháme to na vás. Tento týden hrajeme o první díl mangy Zaslíbená země nezemě. Soutěžní otázku najdete v popisku videa. Přejeme hodně štěstí. Strašně dlouho mě manga míjela a až poslední době jsem objevil Zaslíbenou zemi nezemi. A úplně jsem tomu propadl. Ty jsi četla si Zaslíbenou zemi? Právě to čtu a taky jsem tomu naprosto propadla. Nejvíc mě na tom baví ty pochody hlavních postav a vlastně nejen hlavních postav, ale i vedlejší postavy mají prostor na to říct, co si o dané situaci myslí a máme vlastně možnost jim nahlídnout do hlav před nějakou situací a vidíme, jak všechno rozebírají do nejmenších detailů a jak na to potom budou reagovat. To je vlastně to, co mě na tom nejvíc baví.
Pro mě jsou úplně nejhorší ty cliffhangery, protože já vždycky jdu spát a říkám, přečtu si 3 stránky. Najednou je 2 ráno, já čtu 3. knížku a zjistil jsem, že nevyšla další. To bolí. Dnešní epizoda je u konce. Já moc děkuju Kačce za pomoc. Vy nezapomeňte na naší soutěž, dejte nám like, dejte nám odběr, no prostě všechny ty věci, jak to máme rádi. A vidíme se zase za týden u další epizody. Do té doby, ahoj!